Nacházíme se v Pardubicích na letním stadionu. Dneska 11. září tady probíhá měsíc náborů pod patronací FAČRu a Lesů České republiky. Jsme nadšení z toho, že nám sem dneska dorazilo 168 dětí, což jsme ani nečekali. Děti se hejbou, mají radost z pohybu, dostanou dárky od FAČRu, materiální vybavení. Děvčata dostala trička krásná, růžová, takže si myslím, že počasí nám přeje. Jsme naprosto spokojení s tou akcí, že se vydařila, a děkujeme samozřejmě FAČRu a dalším sponzorům, kteří nám poskytli tu materiální pomoc i finanční, aby se takováhle akce tady v Pardubicích mohla uskutečnit.